Zdravím vás všechny u nového rozboru maturitní četby. Dneska jsem si vybrala knížku Noc na Karoštejně od Jaroslava Vrchlického z roku 1882. Ze začátku bych zase chtěla uvést nějaké ty základní informace, takové ty obecné literární druh, žánr a to d, Pak bych chtěla teda přiblížit postavy a na konci si ukážeme autora a kontext autorovy tvorby a úplně na konci pro ty, co si třeba nejsou jistý nebo si tu knížku nepamatujou, si zase schrneme struční děj. Taky podle YouTube analytiky vidím, že mě hodně z vás, co se na tyhle videa díváte, neodebírá, takže jestli mě chcete nějak podpořit, tak budu ráda za každý like nebo odběr nebo případně komentář, jakou knížku bych měla udělat dál. A já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Noc na Karlštejně napsal Jaroslav Vrchlický v roce 1883 jako 29-letý. Ačmád dovedl velmi dobře pochopit vztah staršího krále Karla IV. k mladičké manželce. Jeho bývalá láska, Sofia Podlipská, sestra Karolíny Světle, totiž vzhledem ke svému věku odolala svodu mladého básníka a jako náhradu mu vychovala svou dceru Ludmilu. Hra byla poprvé uvedena o rok později, v roce 1884, v královském národním divadle v Praze. A od té doby se udržela na repertoáru českých divadel bez větších přestávek. Literární druh je drama. Komedie je literární žánr, forma je próza a literární směr jsou lumírovci druhá polovina 19. století. Kompozice je rozdělena do tří dějstvích a je chronologická. Doba a místo děje. Je to hrad Karlštejn, druhá polovina 14. století za vlády Karla IV. a červen 1363. Forma vyprávění je ich forma. Téma je průnik dvou žen na Karlštejn a jejich nepřekonatelná láska. Mezi motivy pak můžeme zařadit lásku, odvahu, bolest, zklamání ze stroskotaného rodinného štěstí a rezignaci. Zařazení knihy do kontextu celého autorova díla. Tak pan Vrchlický svou hru tvořil, když prožíval šťastné manželství. Šťastné manželství se projevilo i na jeho charakteru hlavních postav v závěru hry. Vzniklo také mnoho filmových a divadelních adaptací, například je to muzikál od Zdeňka Podskalského z roku 1973. Tak a teď se teda vrhneme na charakteristiku postav, jako prvního bych ráda zmínila teda Karla IV., což byl císař římský a král český, byl velice moudrý, zákony, které vydává, sam přísně dodržuje, svou ženu naprosto miluje, ale kvůli jeho vladařským povinnostem ji často opouští. Jako další z postav tady máme Alžbětu Pomořanskou, což je císařova manželka, která umí lámat meče, císaře nade všem miluje, a protože císař často pryč, tak jí nezbývá nic jiného, než se přesvědčit, že to je i z jeho strany takové a pak porušuje tedy císařovo nařízení. Pak zde máme Alenu, to je neteř Purkrabího, je velice odvážná a udělá všechno pro to, aby se mohla vdát za peška. Toho velmi miluje a jeho postavení je číšník císaře. Když už jsem ho naťukla, tak teda řeknu, máme tady peška a to je Královský šenk, trošku zmatkář, touží po dívce Aleně a potom stát se rytířem. Jako poslední taková vedlejší postava je tady Purkrabí, což je strýc Aleny a je to správce celého hradu. Teď bych ráda trochu přiblížila teda jazyk celého díla. Dílo je celé psáno spisovně, ale není to úplně ta čeština, kterou známe dnes. Objevují se tam živé dialogy a vtipné zápletky. Jsou tam také historizmy a různá nestandardní, zastaralá slovní spojení. Dále tady mám kompozici. Ta je teda rozdělena do tří dějství. Na začátku každého z nich je popis, důkladný popis místa, kde se právě děj odehrává. A tento zmiňovaný děj je psán chronologicky. Nevím, jestli se díváte na ty videa za sebou, ale předpokládám, že možná ne, takže vám rychle schrnu, co je potřeba při analýze uměleckého textu. Takže jak si většinou říkáme, je to koukneme se na ten text, rozčleníme se ho na odstavce, řekneme kolik. Musíme o tom pořád mluvit, takže řekneme, že vidíme tři odstavce, vidíme čtyři postavy. Poté si teda zařadíme to dílo do celého kontextu toho díla. Tady se vám hodí samozřejmě, když jste to četli, abyste věděli, kam to máte zařadit začátek, konec, prostředek. Chápeme se trošku popsat, kde to je v tom díle. Potom můžeme popsat atmosféru. Je to napjatá atmosféra nebo je to náhodou jako šťastná atmosféra? Co se tam prostě děje? Potom musíme popsat jazykové prostředky a jejich funkce ve výňatku. Najdeme si tam, jsou tam dialogy, jsou tam nějaký tropy a figury, archaizmy, ty se tam většinou v této knížce objevují, nebo zdrobněliny, pak věta zvolací a tak dále. Na všechno prostě ukážeme v tom textu. Pak taky můžeme ukázat na pásmo vypravěče, jestli se tam nějaké vyskytuje nebo ne a v jaké formě. Tak a teď jsme se už dostali teda ke kontextu autorovy tvorby. Autorem je teda Jaroslav Vrchlický, který žil v letech 1853 až 1912. Narodil se v Lounech, byl to český básník, dramatik, překladatel a literární kritik. Vlastním jménem se jmenoval Emil Frida. studoval gymnázium v Praze a v Klatovech. Po studium vstoupil do kněžského semináře, ale ne na dlouho. Pak přestoupil na filozofickou fakultu. Studoval dějepis, filozofii a francouzskou literaturu, potom později také překládal. Po svých studiích strávil rok v Itálii jako vychovatel ve šlechtické rodině. Po návratu byl chvíli učitelem, pak byl tajemníkem české techniky, pak profesorem. Prostě zvládnul toho za život hodně. Ve svém životě se také stihl zamilovat a to do Sofie Podlipské, kterou jsem zmínila již na začátku a jelikož ale ta byla vdaná, tak si vzal její dceru. V roce 1901 ho rakouský císař František Josef I. povýšil do šlechtického stavu. Tou dobou jeho díla byla úplně nejrozsáhlejší v celé české literatuře, takže napsal toho hodně na tu dobu. A byl dokonce novinován na Nobelovu cenu za literaturu, ale tomu teda nakonec nebyla udělena. Teď vám představím některá jeho díla. I jako první bych chtěla představit uh, zlomky Epopeje, což je cyklus epických nebo liricko-epických pásní. Což je teda básnická sbírka s historickými náměty, mají optimistický náhled a lidstvo se vyvíjí k humanitě. Jako další dílo tady máme Dojmy a rozmary, což je sbírka, převažuje milostná poezie. Hlavní motiv této sbírce je žena, kterou povyšuje na ideál a smysl života. Je zde také vyzobrazena láska k přírodě a lidem. Mezi knížky, které přeložil, jsou třeba pohádky od Andrzena nebo božská komedie od Danteho, některé knížky od Shakespearea. A teda spoustu dalších knížek, které jsou hlavně v dnešní době teď teda stěžení pro maturanty. Aby ho zasadila do literárního uměleckého směru, tak byl teda patřil mezi Lumírovce, což byla skupina spisovatelů v 70. a 80. letech 19. století, združující se okolo časopisu Lumír. Společně s ruchovci tvořili novou generaci spisovatelů, která přebírala vliv po odcházejících májovcích. Snažili se hlavně povznést českou literaturu na evropskou úroveň, a to udělali prostřednictvím překladů, uváděli do české literatury evropské trendy, jak tématické, tak formální. Také hodně experimentovali, třeba dnes známé neobvyklé básnické formy typu sonet, gazel a rondel, a nestotožňovali se s tím, že by měla literatura především sloužit národu. Teď bych ráda uvedla pár autorů ze stejného uměleckého směru. Jako prvního bych chtěla zmínit Josefa Václava Sládka, který vyrostl v Almachu Ruch, ale názorově patří k Lumírovcům. Jeho inspirací byl venkovský lid a byl to zakladatel poezie pro děti. Byl to také vynikající překladatel a poprvé přeložil kompletně Shakespeareova díla. Jeho vlastním dílem jsou třeba selské písně a české znělky nebo pro děti Zlatý máj, skřivančí písně a zvony a zvonky. Jako další mezně patří Josef Tomajer, který byl český lékař, profesor vnitřního lékařství, jeden ze zakladatelů české lékařské vědy. Velkou měrou se zasloužil o zlepšení podmínek na českých klinikách a mezi jeho díla patří třeba Po různých cestách, anebo žloutne listí. A to je teda pro všechny, co nepotřebují schrnout ještě obsah knížky vše. Já vám moc děkuji, že jste to doposlouchali až sem a budu moc ráda za jakoukoliv podporu, kterou vyjádříte lajkem, odběrem nebo komentářem a budu se na vás těšit zase u dalšího rozboru. No a teď se pojďme vrhnout teda na obsah celého díla, nebo děj. Hrad Karlstein nesmí obývat žádná žena. Přesto se sem dostanou dokonce dvě. Nešťastná, zamilovaná a trochu žárlivá císařovna Alžbeta, které se stýská po lásce z jejího manžela Karla IV. A pak Alena, jež se vsadila se svým otcem, že stráví jednu noc na hradě. Otec jí tenkrát v opilosti slíbil, že když se jí to podaří, může si vzít císařova Šenka Peška. Alžbeta dorazí potají na hrad a svěří se Arnoštovi se svými city k císaři. Ten je pochopí, ale ví, že Karel nepovolí strávit zde noc ani císařovně. Převleče tedy Alžbětu za páže a postaví ji před císařovou ložnici. Císař si páže Alžběty zpočátku vůbec nevšímá. Na hradě jsou hosté Štěpán Bavorský a jeruzalémský král Petr, kteří čekají na slyšení u císaře. Vévoda Štěpán si Alžběty převlečené za páže všimne a je mu podezřela. Proto řekne králi Petrovi, aby se pokusil páže políbit. Alžběta se však brání a v zápalu boje zlomí králi meč. Císař vyběhne z ložnice, aby zjistil, co se děje. Nakonec celou situaci zachrání Arnošt, ale Alžběta je před císařem vyzrazena. Arnošt bere vinu na sebe s tím, že chtěl císařovnu vyléčit z jejich zbytečných obav. Karel nechce porušit zákon a plánuje s Alžbětou odjet na její hrad Karlík. Jenže Štěpán s Petrem obchází nádvoří v touze chytit ženu, o jejíž přítomnosti na hradě jsou přesvědčeni. Avšak ve stejnou chvíli se strhla Mela kvůli Aleně. Císař proto nechal tajně odvést Alžbětu z hradu postraním vchodem, aby pak přijala na hrad v celé své majestátnosti císařovny. Alena je domluvená se svým milým peškem, že se sejdou. Jejich setkání sledují Štěpán s Petrem, kteří si myslí, že je to ta samá dívka jako úložnice. Purkrabí, který je svědkem aleniny sásky, poví, že je zde alena. To, že je prozrazena přítomnost Aleny na hradě, hraje císaři do karet. Pasuje peška na rytíře, dá mu dům a vše promine. Alžbeta Alžběta přijíždí na hrad s vysvětlením, že přilovu zabloudila v lese, až uviděla karoštejn, jelikož nemůže na hradě zůstat, odjela i s karlem na karlík. Od té doby byl pak karštein zpřístupněn i ženám. A to je za mě teda úplně všechno a těším se na vás u dalšího videa.